Buďte pozdraveni, mé jméno je Smren a já vás chci přivítat u videa, ve kterém vám jakoby, chci poděkovat za to, že jsme společně dosáhli hranice 1000 odběratelů, což je absolutně úžasný. Už tyjo, točím už tak skoro 2 roky, to bude možná už, no za chvíli to budou takový 2 roky, tam vyšlo už to první video, to bylo z Guild Wars, nebo ještě tam byly některé videa, ale těch už, ty už jsem smazal, byl takový neadekvátní, ale víceméně začaly se točit stejně jako to Guild Wars první. Takže tímhle videem bych vám chtěl moc poděkovat za to, že díky vám mám 1000 odběratelů. Někteří lidé už mi psali komentáře a zprávy, že jako mi gratulují a tak, za což moc děkuju. A vlastně bych chtěl i upozornit na vlastně oslavný stream, který bude a bude v pátek nebo v sobotu, bude to o víkend, jako prostě k večeru, počítat takhle s tím víkendem. A budou se tam hrát různé hry, s váma samozřejmě, co nejvíc lidí bude moct hrát, tak tam jako najdeme nějakou hru, která bude prostě pro co nejvíc lidí. Budou tam i soutěže o hry, protože se mi zase nějaký hry nastřádaly prostě v místím jakoby knihovně, který jsem si třeba kupoval v Humble Bundlu a už mi tam prostě přebývají a já už jsem je měl, takže vám, jako vám je samozřejmě rád dám, se si připravím nějaký otázky, aby byla sranda. No a tímhle bych vám ještě teda jednou chtěl poděkovat a budu se na vás těšit u streamu, ještě teda vyjde informačka, kde budu říkat co a jak s novýma sériema a tak dále. A uvidíme, no. Doufejme, že brzy překonáme i nějaký další velký milník, jako je třeba 1000 odběratelů. A já doufám, že se bude moje tvorba líbit dál a budete mě furt sledovat. No a tohle bude asi všechno, takže já vám ještě jednou moc děkuju a budu se na vás těšit u dalších videí. Takže se mějte a čus.